Dnes se podíváme do světa Fallout. New Californian Republic, nebo také NCR, je významná politická a vojenská frakce v univerzu série Fallout, která vznikla jako malá demokratická komunita v Jižní Kalifornii a postupně se rozrostla ve Velkou republiku s ambicemi ovládnout většinu západní části postapokalyptických Spojených států. Vše to začalo ve Vaulu 15, který byl jedním z Vaultů, kde probíhal sociální experiment. Obyvatelé byli záměrně vybíráni tak, aby pocházeli z různých etnických a kulturních skupin. Cílem experimentu bylo pozorovat, zda mohou v těžkých podmínkách spolupracovat a vytvořit harmonickou společnost. Tento experiment však selhal a konflikt mezi různorodými skupinami ve Vaultu byl běžný a napětí se stupňovalo. Po otevření Vaultu 15 se jeho obyvatelé rozdělili do několika samostatných skupin, každá si našla vlastní cestu přežití v nehostinné pustině. Historie NCR. Po velké válce v roce 2077 a zničení civilizace opustili obyvatelé Vaulu 15 svůj úkryt a usadili se na povrchu blízkosti ruin bývalých měst Kalifornie. Tito osadníci založili malou zemědělskou komunitu, která se stala známou jako Shady Sands. Tuto komunitu vedl Ardeš, který se stal jejím prvním vůdcem. Po smrti Ardeše kolem roku 2180 se vedení Shady Sands ujala jeho dcera Tandy, která měla vizi sjednocení okolních komunit a vytvoření většího společenství. Byla oblíbena díky své moudrosti, pragmatismu a schopnosti získat důvěru ostatních vůdců v regionu. Pod jejím vedením se Shady Sands stalo centrem politického a ekonomického vlivu. Založení New Californian Republic v roce 2186. V tomto roce byla v Shady Sands formálně vyhlášena New Californian Republic, která se zakládala na principech demokracie, inspirované především Spojenými státy. Tandy byla zvolena první prezidentkou NCR a stala se symbolem nové vzniklého společenství. Její vláda byla dlouhá a považována za zlatý věk republiky. Růst a expanze. NCR začal expandovat do okolních komunit, jako byly Youngtown, Hub a Boneyard, sjednocující osady pod svou vlajkou. Tento proces probíhal většinou mírově, ale někdy i silou, když místní vůdci nesouhlasili s připojením. Základem rozvoje NCR bylo zemědělství, obchod a zabezpečení před nájezdníky a dalšími hrozbami, jako byli supermutanti nebo bratrstvo oceli. Konflikty s nájezdníky a gangy. Kháni. Již od doby před vznikem NCR představovali Kháni velkou hrozbu. NCR s nimi vedla několik válek, než byli poraženi a vytlačeni z hlavních oblastí. Kháni byli také jednou z původních skupin Vaultu 15, kteří se usadili na severovýchodě od Shady Sands, později hlavní město NCR. Na místo pokusu o vytvoření nové civilizace přijali filozofii síly brutality jako základ svého přežití. Konflikt s bratrstvem oceli. Někdy v roce 2250 NCR a bratrstvo oceli byly v konfliktu. Kořeny války tkví ve stagnaci bratrstva oceli mezi dobou vedení Rombuse a vzestupem NCR jako dominantní mocnosti na západním pobřeží Spojených států. Aby mohlo čelit rozrůstajícímu se novému státu, přijalo bratrstvo reakční politiku snažíc se zabavit veškeré pokročilé předválečné technologie, omezit a kontrolovat přístup k těmto technologiím po celém regionu, zejména k energetickým zbraním. Tento spor vedl k dlouhé válce, během které NCR využil své početní převahy, aby bratrstvo vytlačilo z mnoha oblastí. Přesto válka oslabovala obě strany a přispěla rozšíření nepřátel na jiných frontách. Zestup legie. Cezarova legie, vojenský a totalitní stát založený na starověkých římských tradicích, začal expandovat z východu. Pro NCR legie představovala brutálního, fanatického a disciplinovaného nepřítele. Obě frakce spolu vedly dlouhý konflikt známý jako válka mezi NCR a legií. V roce 2277 se NCR a legie střetly v několika bitvách, přičem nejvýznamnější byla první bitva o Hooverovu přehradu a řeku Colorado, klíčovou strategickou a energetickou oblastí, ve které NCR zvítězila. V roce 2281 došlo k druhé bitvě o Hooverovu přehradu, té hlavní událostí Fallout New Vegas, a byla zlomovým okamžikem. V této události NCR čelila velkému útoku legie pod vedením Cezara a legáta Laniuse. Jak bitva dopadne, záleží na hráčových rozhodnutích, ale bez ohledu na výsledek byl konflikt s legií devastující. Hrozby ze strany New Vegas. Robert House, osobnost a majitel New Vegas, který představoval jak hrozbu, tak příležitost. NCR chtěla kontrolovat Vegas jako klíčový obchodní úzel
ale House odolával jejich vlivu díky své technologii a bezpečnostním silám. NCR musela také jednat s frakcemi jako jsou syndikátní rodiny a The Kings, což komplikovalo její snahu o dominanci v regionu. Supermutanti a další mutanti. Mariposa a Masters Army. V dřívějších letech NCR čelila pozůstatkům Masterovy armády, zejména supermutantům, kteří zůstávali aktivní v některých oblastech. A také divocí ghoulové. Po celém území NCR se tak šířily problémy s ghoulí populací, což komplikovalo expanzi do některých radioaktivních zón. Energetická a ekonomická krize, závislost na Hooverově přehradě. NCR se stala závislou na elektřině vodě z Hooverovy přehrady. Jakmile tuto oblast ohrozila Caesarova legie, NCR čelila nebezpečí, že její infrastruktura bude vážně narušena. Inflace a přetížení. Jak NCR expandovala, její měnový systém a ekonomika začaly trpět inflací a přetížením kvůli nadměrným vojenským výdajům. Ztráta identity a militarizace. Odklon od ideálu. Původní idea NCR založené na demokracii, spravedlnosti byly často podkopávány vojenskou kontrolou a politickou korupcí. Vojenské přetížení a války oslabovaly ekonomiku a morálku NCR. Mnoho občanů se začalo pokládat otázku, jestli je cena za expanzi vysoká. Na závěr si musíme říct, že vznik NCR představoval významný krok směrem k obnově civilizace v postapokalyptickém světě. Z malé komunity se stal politický celek s ambicemi sjednotit západní část Spojených států, zajišťující relativní stabilitu a pořádek v nehostinné pustině. Tandy a její odkaz jsou klíčovými faktory, které zajistily, že NCR přežila své počátky a stala se mocností, jakou hráči vidí v pozdějších hrách série Fallout. Pokud se vám video líbilo, tak ho nezapomeňte olajkovat a popřípadě dát odběr našemu kanálu.